zblíhá, že? No právě. Nebo proti nám. Tam to blíká proti nám. Aha. To je vůl. Doleva doprava. Tak světla proti. No. Kouknem si tam. A digital dentist and a star-clad soul behind a screen, a story to unfold. But there he sits, a keyboard's gentle toll, a realm of pixel stories to control. He mocks the engineers with so many logic circuits, a frustrating scene. The empty guy's a target of his scorn. The troubleshooting, the tedious mrde. A playful art, a jab at the geeks, a humorous dart. He crafts his jokes with a twinkle in his eye, a digital comedian reaching for the sky. He edits videos, a vibrant display of clips and cuts throughout the day. On YouTube stage, a montage of moments, a captivating world. Naleva červenou, takže a předěl na auto. Když jsi jel do druhého pruhu, tak ho předjedeš. To se počítá. Tak ty pojedeš kam? Pojedeš tam, tak my pojedeme tady. No. Doktor plašil. Fuck you! To je cip nějaký, kurá. Mongoloid. Ale musel tě předjet. Zatroubí a předjet, no. A co jsem kurva měl dělat, když před mnou auto odbočuje? Pablb. Vypadá tak jak inteligent. První středa v měsíci? Je 12 hodin? Je, no. Jedem. Chaos a zmatek. To trubíš, kurva. Dávejte bacha na té cestě, kluci. Teďka, že tam pojede, že? Už tam není místa. Píča, no. To navrcíš. Ale kdo to tady takhle vymyslel? Prostě už tu nedali semafory. Ta paní tam, vytlačila ho tady přímo do patníku. He mocks the engineers with so keen, the logic circuits, a frustrating scene. The empty guy's a target of his scorn, the troubleshooting, a tedious morn. Oj, hodíš. Moc vysoko?
Plašený cyklista, s deklem na hlavě, vole. On YouTube stage, his talents unfurl, a montage of moments, a captivating world. His spot like a tire, a contrast so grand with the digital world, a different hand, a paradox created in this digital space, a humorous touch with a soothing embrace. He's a master of memes, a digital sage with words and images, painting a page. So let the engineers and ad guys fret this spot-clad joker, a digital threat. Ach jo, a teď to tam sedí v autě a co? Blázni, ty vole. Jsou blbečci. Ty vole. La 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 la. Yeah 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 yeah. Dog Max.